Dobrý den, vítám vás v ateliéru Jablunkovské keramiky. Jsem Ivona Davidová a keramikou se zabývám už téměř 30 let. Jablunkovská keramika protože jsem si založila vlastně dílnu v našem městě, kde mělo hrnčířství velmi hluboké kořeny. A jablunkovská keramika byla velmi známá a vyhlasná. Hlína je úžasný materiál, živý, oddajný. Dá se říct, že ochotně přejímá každou formu a tvar, který já jako keramik dávám, ale ne vždycky se daří. A často se hlína může zbortit nebo popraská a je to pro mě taková škola a cvičení vlastní trpělivosti a pokory. Protože jako keramik tohle musím překonávat a zkoušet znovu a znovu. Certifikát regionálního produktu Gorolská Svoboda je pro mě oficiální punc kvality. Je to vlastně takové potvrzení toho, že svou práci dělám dobře a že výrobky, které vyrábím, splňují vlastně všechny standardy, které mají. Bych ještě zdůraznila, že vlastně druhým rokem je u mne v dílně možnost individuálních i dlouhodobých kurzů točení na keramickém kruhu nebo celkově tvoření s hlínou. Pořádám i různé tematické workshopy pro dospělé i pro děti a tímto bych i ráda nabídla tu možnost.